A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ema Smetana. Dobrý večer, Ema Smetana, moderátorka, zpěvačka, vystudovaná politoložka. Původně. Vy jako politoložka, jak byste koukala na tu demisi? No, já bych jako novinářka k tomu nic neříkala. Ne? Ne, to je, tohle je tady to místní, že jako novinář nemůžu nic a pak ale dělají hory doly. Já jsem právě dělala jako lecos a tudíž jsem dala takovej slib, že tohleto vlastně dneska vůbec komentovat nebudu. Tu demisi? No cokoliv, co by souviselo s politickým děním v naší zemi. Nebo no, vlastně souvisí, i jakýkoliv jiný. A s tím souvisí všechno. To je pravda. Tak a je něco, o čem můžete mluvit? No vlastně o čemkoliv jiným. O čemkoliv jiným, to já zase nevím o čem. Tak tady máte dárek. Ano, děkuju. Můžete si vybrat. To je vaše deska, že jo? Já jsem to dneska dostala vlastně z loděnic. Dorazily vinily. To je vinyl. Ano. To je teďko zase znovu móda. To je znovu móda. Musí se zase znovu kupovat gramofony. A znovu zase s jehlama vyvažovat rameno nebo co? Tak, vy si můžete vybrat, protože jeden ten vinyl je černý a pak je limitovaná... Já dostanu jenom jeden, jo? Vlastně jo, no. A, tak, a já to totiž pěkný, mám vlastně teda. Zatím jenom čtyři. Z toho vy dostanete jeden, druhý dostane takový náš největší fanoušek. No a jeden ten vinyl je černý a druhý je z limitované edice, kde jsou starorůžový. No já bych chtěl jenom černý a ten z té limitované edice. Jo, tak... Já nevím. Tak si vyberte no, takhle. No, tyhle dva bych si vzal. tak já si tyhle dva zatím nechám. Jo. Pak to probereme. Jo, takhle, že jsem je dostal jako na kukačku, jenom abych si to prohlíd. No, prohlížet si je můžete, to si nebudeme. Že si to takhle můžu. Ale, tak počkejte, tak vy jste ale dělala zprávy, že jo, na konkurenční stanici. Tam jste se s nima nějak neshodla, tak jste odešla. Pak jste začala zpívat. A kromě zpívání děláte ještě... Zase ty televizní rozhovory, které jsou vlastně na webu, že jo? Ty jsou na webu, to je DVTV, jestli to DVTV, můžeme říct, ano. To můžeme, tady můžeme říkat, co chce. To je úplně úžasné, toho si važte. My to pak, když tak vypípáme. Ne, važte, to si musí vybojovat. Já s tím souhlasím. No, ale to se pak vypípá všechno stejně. A nebo se vyhodí ty, co bojují. No, ale... No tak dobře, ale tak to zpívání máte jenom jako doplněk, anebo naopak zpívat chcete a tam to budete mít jako doplněk? No, všechno je doplněk k tomu, že mám malou dceru, která je úplně pravda. Hlavní. To máte teď úplně čerstvo, já jsem ji viděl v zákulisí a budu rád, když to všechno dobře dopadne. Protože vy jste přinesla tak malý dítě, že to jsem dlouho neviděl ani v porodnici. Ona je totiž menší než většina dětí v porodnici. Jo, jak ona je velká? Nebo kolik měla, když se narodila? Její 4 měsíce. Narodila se s 2,9 kg a moc se to od té doby nezměnilo. 3 kilo skoro. Takže to je hlavní a k tomu jsou ty doplňkové aktivity, které vlastně dělám všechny se stejnou jako vášní a radostí. Ale vy jste ta moderní matka nebo jste ta moderní rodina, co to dítě máte všude sebou, to už dneska jde, že jo? To jde. Já jsem čekala na to, co se mi jako narodí za bytost a kdyby se ukázalo, že to je prostě introvertní holčička, která chce být doma a v klidu a znejišťuje jí jakýkoliv jiný prostředí, tak bych bývala byla doma a jelikož se narodila opačná jako struktura osobnosti, tak ji beru třeba sem. Teďko? 4,5 měsíce. A vy už víte, jakou má strukturu osobnosti? Je to docela jasný, jo? Jo. A jak se to projevuje, že je takový extrovert? Jako, že brečí třeba? No třeba brečí, když není hudba, anebo když má hlad. Když není hudba? Když není hudba, tak to je trošku občas problém. Začne hudba, přestane pláč. Jo. No tak dobře, je pravda, že určitý znaky se tam vypozorovat dají, ale zase bych tak na to ještě nesázel, bych vám řekl ze své zkušenosti. Ne, já si jenom zatím užívám, že momentálně je to ta ideální osobnost. To je nejnáhernější období. Až se začne chovat jinak, tak ji dáme třeba do baby boxu, prvních nebo 15 nějak to vyřešíme. Prvních 15 let, pak už baby boxy nejsou. Ale to je takový podnikatelský záměr, že kdyby se nás to začalo týkat, tak ale... já slyším tady ten smích, že jako se v tom nebylo... poznalo mnoho lidí. No, tak... nebylo by špatný, kdyby dělali baby boxy, kam byste dovedla 20-letý dítě a řekla, si lehni a já jdu domů a už toho mám dost. No. Ono dneska ta doba spěje k tomu, že jsou 40-letý děti doma a nechtějí z baráku, že jo? Takže by člověk se tam mohl vypravit s takovou levárkou. No a to zpívání, tak měli bychom asi zmínit u vás, pokud jde o ten zpěv a muziku, je důležitý pan otec, že jo, který v tom byl významná postava, řekl bych česko-francouzská nebo francouzsko-česká.
On dokonce i lidi tady by asi měli vědět, on objevil vlastně Věru Bílou, že? No, a ona ji objevila Zuzana Navarová. Ale on vlastně... Nějak se to ale úplně nepovedlo a on ji odvezl do světa a pak ji vrátil po té, co se proslavila venku. Ono to tady funguje. On vlastně byl, dá se říct, takovej hudební manažer a organizátor a promotér. No, ale sám nebyl jako muzikant, že by zpíval. Jo, on byl taky muzikant a zpíval a dokonce jedna z jeho písniček Wall of Kampa, kterou složil po smrti Johna Lennona, je na té desce. Ale on měl ohromný vztah k Lennonovi, k Johnovi Lennonovi, že? Ano. To já taky. A vy jste tu holčičku pojmenovala Lennon, že? No. S tím bude zábava asi ještě. Ta zábava už proběhla na Matrikách. Ona je křestní jméno Lennon. Ona je křestní jméno Lennon a ještě jsme jí tam přifrkli Marlene, aby bylo jasný, že to je holčička. Vy jste studovala politologii, zasvětila se tomu čas ve Francii i tady, nebo ledazíle, tak to by byla škoda se tomu nevěnovat, ne? No, proto se tomu teďka věnuju v té DVTV, že dělám rozhovory, které doufám mají nějaký obsah a kde se docela hodí, když občas o nějakým tématu něco, třeba i z politologického hlediska, něco vím. No a jaký jsou podle vás české noviny? Jestli o tom můžete mluvit, a totiž nevím, o čem všem nemůžete mluvit jako novinářka. No tak české noviny, které já čtu, jsou moc fajn. Já čtu třeba noviny, které vydává Ekonomia, takže většinou Respekt. Tam, co děláte? Tam, co teď už dělám, a dřív jsem tam nedělala, a přesto jsem je četla. Tak ty čtu? Já s televizí považuji za nejlepší Primu shodovná. To je zajímavý. Se zdá jako nejlepší z televizí. Tak celkově. Zprávy, jo. Zábavný pořad. Dobrá telka. To my tady děláme takhle bordel, no do toho. Oni chtěli být novinářem, ale tak je dopadli, no. No ne, ale tak celkově myslíte, že ta novinářská úroveň je v Česku dobrá? No jak kde? Ne, celkově myslím. Celkově? Tak když to porovnáte s francouzskýma třeba, vy máte tu možnost to porovnat. Já to hrozně nerada dělám, protože ono to pak vyznívá, jako že jsem vůči zdejší zemi a společnosti a novinářům a dalším profesím kritická. A to já jsem dneska chtěla být místnímu. Já jsem dneska chtěla být jako sympatická, pokorná, příjemná. To jste podlehla místní vlastně, iluzi, no. No ne, to byl takový cíl, se kterým jsem sem jako šla. Vy jste sem šla s tím, že byste zesympatičtila se? Že bych jako že bych ze sebe třeba smila kus takového toho předpokladu, že jsem vlastně arrogantní a nafoukaná, což si mnoho lidí i vašich diváků jistě myslí, takže když začnu teďka jako popisovat, pokud je o aroganci, myslím, na to já bych tady mohl mít univerzitu. Jako. To je vlastně pravda. Ale to se říká, víte, a to ty slabinkři, jako, co se chvějou furt, tak pro ně je každý arrogantní a nadutej. A všichni vám budou říkat, abyste byla skromná a pokorná. No. No, ale to vám říkají vlastně, abyste byla s ním, a oni se tak trošku bojí. No, kdo se bojí, jste viděla Sobotka a demise, ale vy o tom nemůžete mluvit. To je to samý, ten se tak bojí, že se bál vyhodit Babiš, jak vyhodil sebe a všechny ostatní. Děkuju za poučení. Teď to není to poučení, to je takové moje konstatování, jak já to tady vnímám. Mě vždycky říkali, že jsem strašně neskromný. A já přitom neznám nikoho skromnějšího, než co jsem já. Chápu. Takže český novináři jsou někteří moc dobří. No to vím, ale myslím celkově, no, že jsou někteří dobří, to je pravda. No celkově se jich hodně nechová jako novináři, protože... No. To tady třeba nemá tak dlouhou tradici, ta to svobodná nemám. Novinařina jako v zemích, kde třeba tady nemá tradici ani svoboda, totalita. To je svobodná novinařina. No. No a když děláte rozhovory, tak ty rozhovory v Česku, že jo, tam jsou předlohy ze západu, tak je nějaká z těch západních předloh vám blízká k tomu, co byste chtěla dělat tady, jako jsou ty Crossfire nebo bylo CNN a podobně? Já jsem hodně sledovala tu francouzskou televizi, když jsem tam vyrůstala, tak tam jsem měla takovou idolku Claire Chazelle. A když jsme se přestěhovali zpátky, tak se mojí idolkou stala Daniela Drtinová a Martin Veselovský. A vy to chcete dělat jako oni? Já bych to chtěla udělat tak, abych jim nedělala ostudu, což si myslím, že je pro začátek už tak docela vysoká ambice. A proto to pro jistotu nedělám v češtině, protože tam by lidi mohli mít tendenci to srovnávat a to bych to jako prohrála okamžitě. Takže... A proč myslíte? Jak to víte? No, myslím si, že to je otázka jak nějakého základního talentu, tak i zkušenosti. Ale tak když to budete dělat jinak než oni, tak... No, proto to právě dělám v angličtině, francouzštině, němčině. No, ale i v češtině, když to budete dělat jinak. No, je v pravda, češtině že... už třeba tady při té disciplíně mám teď pocit, že jako pokulhávám, takže... Že pokulháváte?
Nikdo no, se tak... nesměje moc, jako, že tady takový... A když mluvíte anglicky, tak je tam řežba, jo? Editorka se na mě směje žádný publikum často. Není, tam není žádný publikum. Já mám pocit, že se na nás pár desítek tisíc, možná stověk jako dívá. Jo, takhle, ne, to není, to není, no. Což je osvobozující. Tohle třeba pro mě vlastně nová disciplína. Dost no to je ono, jako to je ten oheň. To je, jo, to je oheň, no. To je oheň. Ale já jsem nejradši mám někdy ty diskuze, kde mě vysvětlují, co já dělám, to někdy miluju. To je, a jak ale to dělám? To je důležitý se dozvědět. Já čet jednoho tady to lidi viděj, který psal jiný a říkal, prosím tě, to je všechno nacvičený a pak se to sestříhá. No, Ryťo? A on tady nikdy nebyl asi, ten blbec. No ne, ale tak ten on nacvičený, to pozná, čili... že třeba já blbě hraju, že jo? To ne, prostě... ale tady bychom tohle nacvičovali, tak já bych mohl dělat jednu ten rozhovor ročně, víc bych jich nenacvičil. Protože tři lidi, to máte jako dva měsíce nácviku, pak generálky. Ještě je systém ale naslouchátka, to bychom tady neměli popírat, že co? No, že byste mohl mít naslouchátka. Ne, to tady mají ty politický, jako protože tam dirigujou ty, co nejsou vidět. To je nesnesitelný. Nepřijde vám to nesnesitelný? My se zase bavíme o politice. No, máte to povolený dole? Jako mluvit o tom? No, mám radši, když mluví lidé z patra obecně, že? Ne, ale tam sedí novinář, tady má sluchátko, tady má druhý. A ty co je to, teď víte, jak má vytřeštěný, protože ten mu tam... ten mu říká, zeptej se ho, proč je tak blbej a teďko... Jako to je ne, na sluchátko je docela dobrý v momentě, kdy politik začne třeba lhát a ten moderátor nemá a jak... Bude, lže, lže! Přesně tak. A to my ještě nemáme. Co říkáte jako novinářka, jestli to máte povolený, na to, jak v té české televizi formálně jak chodí, jak dělají ty akvabely? Oni jsou většinou krásní, takže hezky chodí. Viděla jste něco podobného někde? Já jsem takhle taky chodila. Jo. V nočních zprávách. No v nočních jsem to chápu, chodila. Tam už to je hlavně o té procházce. No. Tam to bylo hodně o té procházce právě. Takže... No, ale ten trend je, že se deformalizují všude ty zprávy. Že se dělají hlavně ty zprávy, no, takže ono... tam mají klidně bordel na stole, noviny, papíry nebo notebooky a tak no, dále. No protože to je všechno hned teď hektický, no. Vytváří a se to, chodí, ta atmosféra té redakce, no. Ale třeba v té Francii se zase věří na to, že zprávy se čtou jako jenom tou hlavou a že je potřeba udělat jenom vlastně close-up na toho moderátora, takže tam nechodí nikdo a chodí se v publicistice. Čili ta stylistika se tak různě... Ne, tak já to miluju, protože pro mě je to retro. Ještě jde a ještě se otočí na tu kameru, co na něj střihne, on se otočí o něco dřív. Mm-hmm. Takže řekne dobrý večer, milí přátelé, a ta kamera... A to já miluju, to je pro mě moje dětství, že jo? Ale jinak jsem to nikde už nenašel. A tohle jak chodí, a teďko jeden jde zleva zprava, teď je vidět, že se na to soustředí, aby se nesrazili třeba, nebo tak. Tak já jsem pak hledal, jestli někdy něco podobného, to jsem nenašel. Ale vy tomu rozumíte líp. No tomuhle úplně nerozumím. Mně se třeba líp teda ty zprávy říkaly v sedě, než ve stoje. Ale to je tím, že neumím chodit. Ema Smetana! Děkuji.